A všichni, já vás vítám u nového videa, vítám vás na kanále Už Majde a vítám vás u druhého dílu nákupu a novinek za měsíc červen. A tentokrát se tenhle díl bude v 95% týkat péče o obličej, a to převážně přírodní kosmetiky. Jako první bych vám tady ukázala dáreček, který jsem dostala od Natálky, od kamarádky Natálky, a je to oční krém. Je to oční krém, který je velice, velice vyhlášený, a je to oční krém od značky Ole Henriksen. Takovejhle krémik to je. Je to krémik banánový, rozjasňující oční krém. Ukážu vám jeho strukturu. Ten krémik velice zajímavě voní. Co se týče výsledků, tak musím říct, že nějakou jako částečnou změnu vidím, ale používám tenhle krém prozatím asi nějaký 3 týdny. Každopádně, když si na YouTube nebo na internetu vygooglíte přímo Ole Henriksen a Banana Bright Eye Cream, tak uvidíte spoustu obrázků před a po. A zjistíte, že tenhle krém je opravdu velice, velice chválený. Má nějakých 15 ml, není to úplně krémik ten nejlevnější. Přiznám se, a trošku to mě možná mrzí, že není úplně k sehnání u nás v České republice. Ale pokud máte někoho, kdo cestuje do Anglie, tak tam je v sehnání celkem běžně a určitě ho seženete i na některých zahraničních e-shopech. Zkuste si o něm trošku víc přečíst a třeba vás zaujme úplně stejně tak jako mě. Dalším dárečkem, který jsem dostala od kamarádky Lucinky k narozeninám, je tenhle úchvatný skvost od značky Namariskin a je to přípravek na pleť, který se jmenuje Staub. Já mu říkám Staub, možná se to čte klasicky Staub. Je to, prosím vás, maska na obličej, je to exfoliační maska na obličej. Mám ji v tomhle maximálním balení 200 ml, který opravdu není levný, stojí necelý 2000, ale prodávají ho i v 50 ml. Já už ho totiž v 50 ml mám. A teď, jak se ke mně dostalo vůbec tohle velký. Tohle je pro mě osobně z přírodní kosmetiky opravdu velký zázrak. Já nechci úplně vám tady u přírodních produktů nebo u produktů z péče, který nepoužívám díl než 2-3 měsíce, pět nějaký úplně extrémní ódy, protože si myslím, že i ta pečující kosmetika je opravdu strašně individuální záležitost. Každá pleť na ní zareaguje nějak jinak. Mě se dneska na streamu děvčata ptali, jakým způsobem já jsem vlastně dospěla k tomu používat přírodní kosmetiku. A já vám to řeknu prakticky z úplně laického pohledu. Já jsem vždycky chtěla jednu věc. Chtěla jsem to, když si vezmu do ruky kosmetický produkt, otočím si na sebe složení toho produktu, tak abych aspoň 95% věcí v tom složení nějakým způsobem já dokázala rozklíčovat. Myslím si, že je to strašně důležitá věc. Určitě nejsem z těch, který by úplně zanevřeli na péči o pleť konvenční, kterou najdete v drogériích, určitě, nebo v parfumériích, to určitě ne, to jako ne. Mám spoustu ještě věcí doma, který bych potřeba dopotřebovat, nebo se kterýma jsem spokojená, nebo který mě ještě lákají koupit. Ale moje srdce prostě trošku víc stíhne aktuálně k péči o obličej z té přírodní sekce. Strašně mě baví si o tom číst, baví mě se to učit, mám k tomu lidi, kteří mi s tím pomáhají, samozřejmě ti myslím Mílu z Milano Stylu nebo Péťu Jarošovic z Instagramu, popřípadě Péťu Hatko 82 nebo Lucu Fialovic, Kristýnku Bubu. Holky, se kterými se o té přírodní kosmetice můžu bavit vcelku dost, je to naše společný téma, kterými dokážu nějakým způsobem pomoct, nebo zase naopak já dokážu pomoct jim, něco si navzájem doporučit. A mě prostě strašně zajímalo složení těch produktů. Ne všemu úplně rozumím. Na to já mám Mílu, Mílovi napíšu a on mi všechno dokáže krásně popsat. A on je na to opravdu pro mě osobně velký specialista. A já prostě chtěla vědět, co do té mý kůže jde, nebo jaký účinný a aktivní látky vůbec do té mý
kůže jdou, do té mý pleti jdou. A myslím si, že to zatím funguje. Že je pro mě mnohem příjemnější, než luštit cizí slovíčka, tak je pro mě mnohem příjemnější číst si, jaký vitamín, z jakýho květu nebo z jaký květiny, z čeho vůbec do mý pleti jde. Tohle mě strašně baví na přírodní kosmetice. Ano, můžete namítnout to, že ta přírodní kosmetika není úplně z těch nejlevnějších. Určitě ne, ale je spousta přípravků, které se vyplatí koupit. Jsou to přípravky, do kterých se vyplatí nějakým způsobem investovat. Aspoň v mém případě s mojí problematičtější pletí to opravdu nebyl v žádném případě krok vedle, ba naopak si myslím, že to byl krok dopředu a že moje pleť se mi za to nějakým způsobem jako odvděčuje. A teď zpátky k tomuhle přípravku od Namary Staub. Je to maska, která ve vysoké koncentraci obsahuje tedy květ ibišku, který vysoce obsahuje vitamin C, obsahuje stříbro, obsahuje jíly, všechno tohle vám jde krásně do pleti, obsahuje nějaký pudříky z malin a borůvek. Ten květ toho ibišku je opravdu jako silný, jde do toho obličeje hodně. Celkově je tahle maska detoxikační, exfoliační, hodně vám čistí ten obličej, krásně vám zacelí ty pory, ta pleť je po té masce nádherně hladká. Je ta maska, řekla bych, trošičku silnější, pokud tu koncentraci přeženete. Tahle maska obsahuje takovej narůžovělej prášek, který vy vysypete do mističky, smícháte trošku s vodou, nandáte na obličej a potom necháte zhruba 5 až 15 minut působit. A teď vám řeknu jakoby zásadní věc. Já možná bych na tohle mohla udělat taky nějaký samostatný video, abych se tady o tom úplně nemusela rozkecávat, ale důvod, proč vlastně tyhle produkty ve dvou verzích. Já jsem si pořizovala Staub v 50 ml s tím, že se mi strašně líbily ty účinky, které ta maska má. Ale měla pro mě jeden zásadní, ale jako fakt zásadní problém. Ta maska, nevím, jestli je to přímo tím ibiškem, ale ta maska na obličeji pro mě osobně strašně smrdila. Ale jako to až jako extrémně. Mě evokovala zvratky. Dokonce s několika děvčaty na Instagramu, který používají produkty od značky Namary, jsme se shodli, že je to opravdu jak takový blitíčko. A mě dokonce na Instagramu, když jsem to v tom popisu téhle masky, na Instagramu najdete recenzi na tuhle masku, tak mi dokonce odpovídala paní zakladatelka značky Namary Skin, že přeložila si to v překladači a že připravou nový složení téhle masky, protože podle ohlasů zákaznic tak nejsem jediná, komu ten zápach jakoby hodně vadí a je to pro mě v celku problém, pokud na obličeji mám mít něco, z čeho se mi prostě zvedá žaludek. No a když e-shop liviny.cz, kde já všechny tyhle věci kupuju, není to žádná spolupráce, jsou to moje peníze, které za to dávám a dávám je za to strašně ráda, tak když dali informaci, že naskladnili konečně novou várku na Namary Staub, tak jsem věděla, že až používám tu původní verzi, že půjdu do té inovované, která právě měla vonět. No a přišel mi balíček a kamarádka Luca mi tohle koupila k narozeninám. Je to ta nová verze, včera jsme to se ségrou zkoušeli. Doporučuju si tu masku nedělat moc silnou. Pokud si ji neuděláte silnou, pokud ji uděláte trošku tekutější, nechte ji na obličeji klidně 10-15 minut, ale je to na vašem vyzkoušení. Já jsem ji poprvé měla jemnou, měla jsem ji na obličeji 15 minut a všechno v pohodě, podruhé jsem si ji udělala silnější a měla jsem opravdu celý rudej obličej. Ono to zmizí, ale je to samozřejmě těma aktivníma látkama, je to tím, že ono vám to prokrví ten obličej, ono vám není to nic strašného, to začervenání samozřejmě zmizí, ale určitě je lepší to nejdřív oskoušet, protože ty aktivní a účinné látky jsou v tom docela ve vysoké koncentraci. A musím říct, díky bohu,
za ty dary. Nová inovovaná verze Staubu opravdu voní líp. Není to žádná hitparáda, ono celkově ty produkty z přírodní kosmetiky nejsou úplně plně voňavý. Ale cítím v tom skořici, se segrou jsme se na tom shodli obě dvě, segra si to pak smila a říká, ty proč já mám hebkou pleť jako prase a ještě večer chodila okolo svého přítele a říká, šáhni si, jak mám tu pleť hebkou. Takže mi udělalo strašnou radost, že teda mohla segra tu masku testovat a zkoušet se mnou. Za mě je to poklad, Ty brďo, teď mi to málo spadlo, je to poklad, který perfektně funguje právě s aknózní anebo problematickou pletí. Právě to stříbro naprosto skvěle, je to strašně známá věc, skvěle funguje s vaší pletí a se zánětlivýma místama. Krásně to čistí, opravdu ta pleť je hladionká potom. Je to prostě láska a určitě si mnu ruce na další produkty od značky na Namariskin. A pak vlastně celý tenhle konec videa bude věnovaný naprosto úžasný, ale opravdu za mě úžasný návštěvy kamenného obchůdku Wonderful, kde pracuje Míla z Milano Stylu a já jsem byla pozvaná do obchůdku přímo Julie, což je majitelka a bylo to samozřejmě na popud toho, že Julie mě sleduje už opravdu rok minimálně, už delší dobu a všimla si, že přestupuji trošku na přírodní péči a proto mě pozvala do obchodu, že si tam můžeme popovídat, všechny produkty si nějak jako podívat se na ně a všechno si probrat a můžu vám říct, že to byla jedna z nejpříjemnějších návštěv vůbec obchodu a co se týče vysvětlení nějakých produktů vůbec. Bylo to strašně milý. Celkově děkuju Mílovi, děkuju Juli za takhle jakoby příjemnou zkušenost. Já jsem v tom obchodě, prosím vás, byla skoro 3 hodiny. A bylo to tak, že jsem přišla, Juli mi uvařila naprosto úchvatnou kávu na božským krásným porcelánovém servisu a Míla mi představil jednu značku hezky, jednu po druhý. Strašně příjemný. Já závidím, teď to není vůbec o tom, jestli s nima mám spolupráci, jestli s Mílou jsme letitý kamarádi, jestli s Juli jsme si padli do noty, ale závidím vám všem Pražákům, který se zajímáte trošku o svoji pleť, který vás zajímá přírodní péče, že do tohohle obchodu můžete chodit relaxovat. Za prvý je to tam neskutečně příjemný. Celý to prostředí v obchodu je fakt krásný. Míla je pro mě velký pán specialista, co se týče přírodní péče. Jsem na něj strašně pyšná. Jsem strašně pyšná, Mílo, na tebe za to, že jsi se takhle vypracoval. A musím říct, že návštěva obchodu s Mílovou prezentací všech těch výrobků je opravdu pohlazení jakoby po duši. Jednak jsme s Mílou naladěný úplně na stejný styl humoru, takže o to je to vždycky ta návštěva příjemnější. A potom on opravdu ví, o čem mluví. Takže mi představil jednu značku po druhý, pak se k nám zapojila i Juli a povídali jsme si opravdu o spoustě, o složkách, o složení, o tom, jak co funguje na pleť. Já bych tam potřebovala strávit ještě několik dalších dnů, abych všechno do sebe jako hezky načerpala, protože samozřejmě pro mě jako pro laika nebo pro člověka, který 32 let používal, nebo ne 32 let, ale celý svůj dospělý život používal péči, která byla převážně z parfumerie nebo drogerie s různýma chemičtějšíma látkama, tak samozřejmě je to pro mě všechno nový a nejsem žádný specialista. To, co já vám tady teď budu říkat, jsou většinou věci, které jakoby mě nějakým způsobem utkvěly v hlavě, které mě utkvěly v paměti, které jsou pro mě osobně důležitý, zajímavý a chystám pro vás, prosím vás, nový formát videa. Vůbec netuším, jak tenhle formát ještě mám nazvat, ale chtěla bych vám vždycky v tom jednom videu ukázat jeden produkt z péče o pleť, většinou teda na přírodní bázi nebo přírodního složení, kde bych vám o tom pověděla svoje zkušenosti, jak mě se s tím pracuje,
jakýho je ten daný produkt složení, jak já jsem s tím spokojená, a vás nechám možná v tomhle videu vymyslet, jak by se případně to video mělo jmenovat. Něco efektního, něco, co bude lidi lákat, něco, kde se dozvíte opravdu o jednom daném produktu hodně a nebude to v tom videu osekaný. Takže to je teď na vás, můžete vymyslet určitě nějaký název tomuhle videu. A celkově tahle návštěva ve Wonderfulu byla tak strašně příjemná, že doufám, že se tam dostanu zase v nejbližší době a podívám se, protože si potřebuji některé věci koupit, už mám zase něco vyhlídnutýho. Ale jelikož já jsem tam byla někdy 25. června, bajvočko, myslím, tak jsem dostala narozeninový dárek a plus vlastně celá tahle naše debata nebo celý tohle naše povídání bylo zakončeno hrozně jako hezky a zvláštně, kdy vlastně Juli se zastavila, chodila po obchodě a diktovala Mílovi produkty, který Míla mi jako připravoval do tašky. Já jsem tam prostě jenom stála s vykulenýma očima, protože říkám, jo, tak já jsem věděla, že chtějí navázat se mnou nějakou jako užší spolupráci, ale netušila jsem teda, že se Juli rozhodne mi dát půlku v obchodu, jo. Což to bude, berte trošku s rezervou. Pro mě strašně příjemný. Na druhou stranu je to pro mě i nějaký důkaz toho, že mi důvěřujou, že to testování těch produktů proběhne spolehlivě, nebo že do toho dám opravdu všechno, že to nebudu nějakým způsobem šulit. A jsem za to strašně ráda. Takže já vám teď postupně ukážu všechny ty věcičky. Pokusím se vám ke každý té věci něco málo říct, nejsem specialista. Budete mít všechny prokliky na daný produkty dole pod videem, takže si můžete vyklikat a víc si přečíst o těch produktech právě dole pod videem. Tak jdeme teda na první věc. Takže jako první, tady mám značku Selaví. Značka Selaví je přírodní francouzskou značkou péče o pleť, která vlastní certifikát EcoCert. A jako první věc, kterou já od nich mám, je takovýhle vzoreček čistícího mýdla. To mýdlo je tvořeno zmídelněním zastudena lisovaných olejů, což je nějaká jako speciální technika, říkal Míla. Já mám takovouhle jako malinkou kostičku čistě na oskoušení. Používala jsem ho už 3x. Jestli chcete něco, co vám dokonale vyčistí a odmastí váš obličej, tak tohle je přesně na styl vrzavý ludry, kterou ode mě můžete znát, což je takový přípravek od Estée Lauder, který vám opravdu vytáhne veškerý mas z obličeje a ten váš obličej jakoby vrže na dotek. Je to k použití na celé tělo, nemusíte s tím čistit pouze obličej a opravdu je to určený pro tu nejcitlivější pleť a pro jakýhokoliv člena domácnosti. Za mě osobně tohle bude na delší dobu. I ten malinký kousíček toho mýdla vystačí opravdu dost. Můžete si dokonce, pokud si koupíte celý to mýdlíčko, který stojí nějakých 299 korun, tak si můžete koupit k tomu i pouzdírko, takovou jako mýdelničku, do který to mýdlo můžete uchovávat. Za mě osobně strašně fajn a myslím si, že tohle by se mohlo právě líbit třeba Markét Vaňurkový. Dalším produktem od značky Selaví je tahle obličejová mlha. Tahle obličejová mlha má 100 ml, je to tedy hydrolát. Je to hydrolát, který obsahuje hydrolát neroli, obsahuje hydrolát z růže damašský v biokvalitě a obsahuje kyselinu hyaluronovou. Co se týče hydrolátu a celkově květových vod, tak tohle je opět produkt, včetně masek, který mě strašně zajímá. Víc bych se chtěla někdy o hydrolátech jako takových rozkecat. Určitě na to budu potřebovat ještě Mílovu pomoc, protože nejsem na to úplný specialista. Mě zaujalo jedna věc. Ne každý hydrolát obsahuje výrazný anebo vysoký procento právě toho květu. Což je věc, která mě osobně strašně zaujala. Prostě za některý
pleťový mlhy si hold musíte trošku připlatit. Myslím si, že bavili jsme se o tom s Mílou, že většinou pleťová mlha nebo nějaký hydrolát pod 500 korun není úplně v takové koncentraci, v jaký byste vy sami chtěli, protože nějaký zákon povolil, že to množství toho přímo toho hydrolátu toho květu nemusí v té pleťové mlze lze být v tak vysokém procentu. Teď doufám, že jsem to řekla tak, abyste to pochopili tak, jak jsem to chtěla říct. Jo. Po případě mě Míla určitě dole třeba pod videem opraví, anebo přímo Juli. Ale tohle je věc, která mě strašně baví. Díky Neroli má ten hydrolát nebo ta pleťová mlha, řekněme, trošku zvláštnější vůni. Osobně tam velice silně cítím právě tu růži. Míla mi říkal, že není úplně běžným standardem v růžových vodách, aby ten sprejík na obličej obsahoval hydrolát v biokvalitě a kort z damašský růže. Tohle obsahuje právě to plus to nerolik a kyselinu hyaluronovou. Za mě osobně strašně příjemná věc. Strašně. Já to miluju. Pro mě osobně v těchto letních vedrech je obličejová mlha nepostradatelným pomocníkem. Pravdou je, že tohle 100 ml balení je v skleněném obalu, což je trošku samozřejmě komplikovanější, nebo v té kabelce to zabere trošku víc místa, ale mě to za to stojí. Já ho tam mám podle mě už asi takhle, protože to tahám v kabelce pořád. Absolutně prdím na to, že je to ve skle a že je to trošku těžší, ale mě to strašně baví. A celkově značka Selaví je opravdu zajímavou novinkou u nás na trhu. Dalším produktem, který tady od Selaví mám, je tenhle, nebo tahle miniaturka, nebo vzoreček 15 ml crème de jour, což je hydratační krém na obličej. Co se mi strašně líbí, je číslo, který obsahuje většina produktů právě značky Selaví. A to je počet složek, které byly použity na výrobu toho produktu, což je úplně boží. Samozřejmě je to cruelty free, je tady teda zase opět certifikát EcoCert. Co se týče tohohle krémiku, teď tady nebudu machrovat a já vám přečtu, co tenhle krém obsahuje. Obsahuje tedy hydrolát z růže damašské, obsahuje hydrolát z pomerančových květů, což je tedy hydrolát neroli, obsahuje olej z datle pouštní, jojobový olej, opunciový olej, ekoextrakt z myrty a olivových listů a kyselinu hyaluronovou ve dvou molekulárních velikostech. Je to krémik, který se velice snadno vstřebává do vaší pleti. Je to krém denní, tedy k dennímu použití. Pod make-up úplně ideální, nějak mi s ním make-upy nezlobí. A celkově už se tohle zařazuje mezi trošku dražší produkty. Ale když pak si čtete ty složení, tak to je jako fakt jako pecka, no. Takže Selaví za mě jako hodně boduje a celkově se musím podívat na víc produktů právě od téhle značky. A přesouváme se k mojí oblíbené značce a myslím si, že je to i velice oblíbená značka právě Míly. A to je francouzská přírodní značka Lodites. My jsme s Juli probírali odličování pleti. Já jsem přiznala to, že nejsem úplným fandou odličování pomocí oleje, ale společně jsme se domluvili na tom, že tomu dám šanci a musím říct, že nějakým způsobem jsem tomu přišla na kloub a našla jsem si takový ten svůj způsob, který mě osobně vyhovuje. Mám tady tenhle olejový odličovač na pleť od značky Lodites ve 100 ml, stojí 899 korun, obsahuje olivový olej, obsahuje olej z datle pouštní, což je takovým charakteristickým, je to charakteristická složka právě produktů značky Lodites a obsahuje vitamín E. Tenhle olej já si nakapu do dlaní a začnu na navlhčený obličej roztírat.
Právě v kombinaci s tou vodou vám ten olej začne emulgovat, začne vám se vám z něj stávat takový jako bílý krémíček, nebo jak to říct, který jde, pozor, i teplou vodou docela blbě odstranit z pleti. Ale věc, kterou já jsem si oblíbila, používám to už několik měsíců a pro mě osobně je to opravdu to nejlepší, co se odlišování týče. Já potom vezmu ručníčky, já jich mám asi 20, peru je pravidelně na jedno odlíčení jeden ručníček, jsou maličký, seženete je všude, v IKEA, v Jisku, v Kiku, fakt úplně všude, který si navlhčím teplou vodou a potom ten zbytek toho oleje dočistím z toho obličeje a takhle mě osobně to strašně vyhovuje a je to strašně příjemný. Takže takhle teď aktuálně odličuju já, za mě osobně odličuje úplně perfektně, co se týče nějakých voděodolných věcí. Jo, potom sáhnu třeba ještě přímo po odličovači očí, ale vesměs takhle, jako jsem nalíčená dnes, jsem v poslední době moc často nalíčená nebyla. Za mě skvělý a fakt mě to olejový odličování baví. Dalším produktem od značky Loditez. Tady mám tenhle úplně úžasný olej, což je blahodárný elixír mládí. Je to anti-aging olej, je to olej, který obnovuje elasticitu vaší kůže a je to olej, který vypíná vrásky. Obsahuje tedy opět olej z datle pouštní, obsahuje olej opunciový, obsahuje olej jojobový, obsahuje vysokou koncentraci vitamínu E a další složky, které jsou velice příznivé právě pro to omlazení vaší pleti. Stačí jedno malinký pumpnutí a pěkně rozmažete do vašeho obličeje. Nemusíte se vůbec bát ho trošku dát i k očnímu okolí. Za mě osobně, podívejte se, jak já ho používám, jo. Vidíte? Já ho mám tady někde, pocať. Jo, opravdu tenhle olej mě strašně baví. Krásně se do té vaší pleti vsákne a za mě osobně je na tom obličeji neuvěřitelně příjemný a já se pak probouzím z pletí jako miminko. Používám ho, vůbec se nebojím používat ho i ráno, občas, třeba si ho pumpnu i do krému. A co je úplně skvělý, kombinovat ho s maskou značky Loditez, kterou vám teď ukážu. Tou maskou je tahle maska od značky Loditez, která je antioxidační, která je rozjasňující, obsahuje datlový nektar, obsahuje vitamin E, obsahuje med, obsahuje jíly a obsahuje meruňkový olej. Tahle maska se pumpne do dlaní. Úplně skvěle právě funguje v kombinaci s tímhle blahodárným elixírem, kdy já to strašně ráda kombinuju. Pumpnu dvě, tři pumpnutí do dlaní, kápnu jednu kapku toho blahodárného elixíru. Tohle aplikuju na pleť, kdy to nechám 10-15 minut působit. Potom to smívám tak, že tu masku emulguju s vodou a smívám ji tím, že ji krásně rozmasírovávám do obličeje a následně potom třeba zase smiju tím navlhčeným ručníčkem. Já jsem neuvěřitelně milovníkem masek. Miluju, když ty masky tomu mýmu obličeji dávají něco navíc. A mě strašně značka Loditez baví. Strašně moc. Je hrozně brzo mluvit vám o nějakých výsledcích nebo říkat, jo, tohle je super, skvělý. Já vám teď říkám čistě moje zkušenosti s těmahle značkama, které já jsem na testování dostala. Čekejte do budoucna určitě jednotlivý podrobnější recenze. Tohle je opravdu takový jako hodně rychlo, abyste vůbec věděli, jestli ten produkt zkusit nebo ne. Ale tahle maska od Loditez je za mě fakt jako parádní. Mě osobně strašně moc baví. No a co bylo pro mě strašně příjemný, takový jako překvapeníčko, bylo, že jsem dostala od značky, která mě teda ve Wonderfulu lákala úplně nejvíc, se přiznám, od značky Daba, jsem dostala od July s Mílou narozeninový dárek. Dostala jsem jejich hydratační malinový setík, který obsahoval takhle tři produkty. Prvním produktem byl tenhle hydrolát, čili opět obličejová mlha s divokou malinou. Co vám k tomu říct? Já ji mám už asi jenom takhle zbyteček. Já prostě tyhle produkty na obličej naprosto zbožňuju. Měla jsem
Tyhle tři produkty teď aktuálně na vodě a společně s Kalimou od Lileny, což je čistící pudřik, to byly jediný produkty, které jsem si na svoji kraťonkou dovču brala. Vyčistila jsem ráno pleť Kalimou, přestříkla jsem tímhle hydrolátem, občas jsem to jako ještě ráno vmačkala takhle do té pleti, to stejný jsem dělala večer. Potom jsem použila tenhle hydratační booster, kterýho stačí opravdu jenom malá kapinka. Já vám ukážu, jaký je konzistence. Jo, takhle opravdu ho stačí maličká kapička na to, abyste ho rozprostřeli po celém obličeji. A potom následoval tenhle malinový olejový elixír, u kterého opět stačí jedno pumpnutí, abyste takhle rozetřeli po celém obličeji. Já nevím, no, co vám k tomu mám říct. Já prostě mám pocit, že mě přestala dekorativní kosmetika nějak jako úplně zajímat a že mě prostě začala strašně bavit péče o pleť. Já vím, že toho teď mám hrozně moc, proto právě chci testovat všechno důkladně, dlouho a spíš vám nějaký jako moje dojmy a tak dále, jako moje koneční dojmy, říct třeba až po spotřebování toho balení. Fakt se snažím. Je pravda, že jsem používala teda 5 dnů jenom tohle a tady jakoby na dole na čelistech mi vyskákala taková úplně jemňou lililinká krupička, která teď teda zase zmizela. Tak to možná přisuzuju tomu sluníčku, kterýmu jsem teda bez make-upu byla vystavená prakticky od rána až do večera, co jsme splouvali tu Vltavu. Ale jako olejový elixír, tak toho mám půlku. Co se týče hydratačního boostru, tak tam mám 3/4, ten jsem nepoužívala tak často. A tady mi zbývá už jenom centimetr, jo. Takže to je takový jako důkaz, že opravdu používám a že mě to strašně baví. A musím se přiznat, že ač mi Loditez přijde asi jako nejlepší značka, kterou vůbec Wonderful nabízí, tak pro mě nejatraktivnější značkou je značka Daba. Já tam 100% až půjdu za Mílou, tak si kupuju ten hydrolát s mátou. Myslím, že je mátovej. To je vám takovej porňáč na obličej, když je vedro. Nemám ráda vůbec mintové věci, nemám ráda mátové věci, nemám ráda tu vůni, ale tohle je tak strašně příjemný a chladivý, že půjdu do té velké velikosti. Fakt jako musím, to je fakt velká paráda. Pak tady mám 2 produkty od značky Biosolis. Mám tady v 15 ml tenhle anti-agingový krém na obličej, který obsahuje SPF 30, obsahuje teda pouze minerální filtry, obsahuje chladivý a regenerující aloe vera, který právě tu vaši pokožku sklidňuje, obsahuje látky, které zabraňují spálení vašeho obličeje, opět je to značka, která má certifikát EcoCert a je to značka veganská. Je potřeba ho trošku líp rozetřít po obličeji, protože on je takový jako žluťoučkej a mě prasknul teda tady nahoře, já jsem si na něj omylem dupla ve stanu, takže mi jako trošku jako vystříknul ven, ale ukážu vám teda, jak vypadá takhle, je taková žluťoučka jako hmotička a je potřeba ho teda trošku významněji zapracovat do té kůže, ale potom následně se krásně jako vypije a opravdu se nespálíte. Posledním produktem od značky Biosolis je tenhle rychle se vstřebávající krém na obličej a tělo, právě na opalování. Obsahuje tedy SPF 30, má 100 ml, je to opět EcoCert veganský krém, obsahuje 100% přírodních složek a nějakých 44% je z ekologického zemědělství. Obsahuje opět minerální filtry. A je to krém, který je opět zase třeba trošku víc rozmazat a ta pokožka po něm zůstává malilinko mastnější, což mě teda třeba osobně nevadí, ale pro někoho to může být malinký problém. Ale nádherně se rozetře, prakticky to jde vcelku rychle, akorát nechává teda na vaší pleti takovej jemný filtr. My jsme ho teď na vodě používali, včetně toho maličkýho 15 ml, byli jsme s ním oba dva naprosto spokojení.
A celou návštěvu ve Wonderfulu jsme zakončili tak, že Julie říká, prosím tě, a nechci si ji zkusit od Miss W vyzkoušet ještě nějakou rtěnku. Takže jsem šla, vyzkoušela jsem, nebo vybrala jsem si na testování tuhle rtěnku v odstínu 148, což je prostě naprosto moje rtěnka. Je to tahle nádherná korálovka. A ji možná nandám rovnou na ústa. Je to. Miss W je kosmetika přírodního složení. Tartěnka je velice příjemná. Já jsem byla překvapená. Já se přiznám, že jestli jsem k něčemu trošku skeptičtější, tak je to pro mě jednoznačně dekorativní kosmetika přírodního složení. Tohle pro mě je milý překvapení. Ona má takovou zvláštnější taky jako konzistenci, až takovou, jako řekla bych, jemnou lince voskovou, což ale znamená to, že vám ta rtěnka trošku díl vydrží. Tohle je nějaká novější řada, jestli se nepletu. Ta 148 je nádherná korálovka s jemnou lililinkým šimerem. Já vám ji ukážu takhle na ruce. Taková jako spíš jako rose goldka. Já jsem si naprosto cíleně vybrala rtěnku, která bude použitelná naprosto ke všemu. Jo. K výraznému líčení, nebo když se nebudu chtít líčit vůbec, k vodě, bez make-upu, s make-upem. A zvolila jsem naprosto skvěle. Takže můžu minimálně tuhle 148 fakt doporučit. No a tohle by bylo, prosím vás, z videa o nákupech a novinkách za měsíc červen z druhého dílu úplně vše. Strašně děkuju, že jste to teda dokoukali, opravdu to nebude nejkratší a budu ráda za vaší hlavně zpětnou vazbu na tu přírodní péči, protože pro mě je to teď strašně aktuální téma. Já sama jsem do toho vložila docela dost svých financí, proto mě samozřejmě těší, že jsem mohla navázat spolupráci barterovou s e-shopem Wonderful, anebo s kamenným obchodem Wonderful. Zdravím Mílu a Juli, strašně děkuju za příjemnou návštěvu a doufám, že se vám tohle povídání o přírodní péči líbilo. A že budeme v tomhle pokračovat dál a že vymyslíme teda nějaký ten nový formát videí, kde by jsem se o tom mohla trošku víc rozpovídat. Mějte se krásně, budu se na vás těšit příště a čau.